Doufám, že to nebudu dávat velký rány. Mají sanitaxi jinak, jo, nebo to? Já se bojím, že to do mě střelí. Neboj. Já se budu vás radši držet. No, tak pojď. Jo. Co to je? A tak to máme zatím jenom to. Hala, už se. Máš to tady výběr? Jo, jo. Přestaňte. No. Má zacpaný. Já ti to budu držet.